Zdar potřebuje optimalizovat e-show s mrkvema. Počkej. Musíš jít do bavového servisu. Já tadyhle tyhle mám Prej jste nejlepší. A máte něco pro želvičky? Ten ti dá 1000 linků. Za 200 A máš nějaký inbound? Mám inbound 96%. Tolik? A je to validní? Je to validní, CSS je 6. Tyjo. Hej, ty jako to bylo optimalizaci, ne? To mi říkali ostatní optimalizováři, mi to říkali taky. Tak pojď. A máte taky ty katalogy? Katalogy máme všechny, no. A za korunu? Říká katalog taky. Ale na web trhu říkali, že všechny katalogy za korunu. Všechny katalogy já jsem koupil. Tyjo. Mám tam všechny mrtvé, optimalizovaný, všechny. A nějaký želvý katalog by tam nebyl. Mám tady pro tebe ten matroš. Já bych potřeboval akorát optimalizaci. No teď ti tady nesu. Optimalizaci. Hele, zase babi, pojď vole. Mi slibovali první místo na slovo mrtvé. První místo má mistr Tříska. Tak to nech. Ale vole, on chce mrkve, vole, ne, vajíčka tady. Hej. Já jsem chtěl koupit první místo na slovo mrkve a to měla Wikipedia. Tak jsem koupil Wikipedii, jo, a teď tam prodávám mrkve. Když já tady mám ty mrkve pro tebe. Kde seš? Šupák si ty vy. To jsou tady králík, jo.